Nové výstaviště. Nové výstaviště. Vybichovo.
vybuchovat. Pražská. Pražská, vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Dukelská. Dukelská. Příští zastávka.
Horní náměstí. Horní náměstí. Příští zastávka Karlovo náměstí. Karlovo náměstí. Příští zastávka obchodní přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady. Obchodní. Příští zastávka náměstí Osvobození. Náměstí Osvobození.
Autobusové nádraží Spolková. Autobusové nádraží Spolková. Příští zastávka Kuličky, přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady. Univerzita, konečná zastávka. Univerzita, konečná zastávka, prosím na vystoupení.